Hello there, tady Hereslor z Davéru.cz. Vítám vás u dnešního videa. Opět to máme top 5. Sami víte o tom, že rád vařím a mám celkově rád jídlo. Tak se dneska podíváme na top 5 plus 1 nejlepších kuchařů. Páté místo, Jamie Oliver. Jamie Oliver, kdo by neznal úsměvavého britského kuka, který je jeden z nejsympatičtějších britských kuchařů. Jeho nejoblíbenější činností je vařit pro školy a děti. Jamie rád se snaží změnit nezdravé stravovací návyky britských dětí, a to velmi razantně. Nastuduje britské jídelny napříč celou Anglii a adeptuje kuchaře, aby ukázal, že jak nemají používat polotvary, ale dělat čisté, plnohodnotné pokrmy. Čtvrté místo, Andrea Arcotti. Andrea Arcotti je italský kuchař, který žije v České republice v Praze. Vyučil se v rodné Itálii a vyrazil do světa, kde se právě zabydl v naší malé české zemičce. Pracoval v Londýně, v Saint-Tropez, švýcarskému svaté Morčici nebo dokonce na thajském ostrově Phuket. Sám přiznal, jako, že jeho nejlepší inspirací je Gordon Ramsay a již zmíněný Jamie Oliver. Rád vaří maso, dělá různé zdroje, má dokonce vlastní restauraci zde v Praze. Třetí místo, Thomas Keeler. Thomas Keeler je považovaný za nejlepšího kuchaře Ameriky. V Las Vegas má přes 20 restaurací i s vlastním kasinem. Pracoval v Paříži v 8 největších restauracích. Jeho French de la v Kalifornii byla oceněna v roce 2016 třemi Michelinovými hvězdičkami. Má rád experimenty, rád vaří maso a dokonce má rád i českou kuchyni. Druhé místo, Gordon Ramsay. Gordon Ramsay je britský šéf-kuchař se vlastní televizní show. Získal 16 Michelinových hvězd v roce 2001. Stal se třetím kuchařem, který dostal titul Železný kuchař. Jeho populární televizní show Ramsay's Kitchen's Nightmare neboli Pekelná kuchyně jeden z nejsledovanějších kuchařských pořadů na světě. Gordon Ramsay se narodil 8. listopadu 1966 v Johnstonu ve Skotsku. Gordon Ramsay si dokonce zahrál v roce 2011 seriál Simpsonovi, kde v českém dubbingu nadaboval jeho oblíbený český kuchař Zdeněk Podlech. První místo, Jiří Babice. Jiří Babice je podle názvu už mohl vzniknout. Je český kuchař, který se narodil 1961 v Praze. Vyučil se v pražských hotelích Ambassador mezi roky 2008 a 2014. Režíroval svůj pořad Babicovi dobroty na TV Nova v letech 2015 a 2016 Babita versus Sapík na TV Barandov. Vedle způsobení stavebních poprošů na Praze SK a dokonce i svoji půjčovnu lyží. V konci 80. let působil v Německu v Kolíně nad Rýnem. Dosledou pandemie koronaviru COVID-19 založil YouTube kanál Babicova televize, kde publikuje zábavným obsahem Babice, fotbal, hraje typ celebrity Real Top Praha. Je vášnivým cestovatelem. A to by bylo pro dnešní video všechno. Já děkuji, že jste sledovali dnešní tvorbu a my se uvidíme u další produkce.